Budlíky, budlíky. Je skvělej. Skvělej. Máme ho rádi. Akorát mi poslali úplně jinou adresu. Oni ho zvolili taky. Právě že ne, já jsem si to musel dohledat. Doufám, že tam přijetová cesta. Myslím, že už je tam. Jenom jedni lidi je opačám se. Z čemu si přijel s tím dortem? Já si myslím, ti lidi, kteří přijeli tou cestou prvních 10 minut, by k ním nikdo neměl chodit. Potom až by vypěnili, tak potom až zavolí s nima komunikovat. Jako. Já jsem nervózní, že nemám hodinky. Je tam? Je tam, kolik je tam? Moniku? Nevím. Jo, to jste v loďce. Jo, jo. To je hustý. Kde se to tady vypíná, Janina, na tom iPhone? Tady. Co to je? To je manuál. Je konečná. Je to konečná. Lásky a ten publik, tak nám vytrží. To je. Na nevěstu. Teď je vysvětě. Nexichti se. Ahoj. To jsme líbač. To je vidět, že to už má dámku. A jak drží? Že se vrátím domů, ty vyjdeš ven, po letech pořád spolu, děti za domem, sednu si na verandu, démony vypustím z těla pryč, dáš mi ruku na rameno, někdo tomu říká kýž. Já tomu říkám štěstí, blažená chvíle, jenom s tebou dokážu přestat na chvíli myslet, rozdělení na dvě části, chodí lidi světem sami, s tebou se cítím plnej, zahojila srány, mý rodiče to zdali, já je nechci opakovat, i když se pochybnosti vracej neustále znova. Jednou jsem si v tichu řekl, že mi spolu rožijem. Jedna cesta do posledních tónů rekviem. Láska je proměnlivá, zemí pevnou jako kámen. Dej mi ruku, povedu tě, pak se vystřídáme. Láska je nemoc srdce, ale prosím neměj péči. Je to jediná nemoc, který se nechci léčit. Vážení snoubenci, vážení hosté, svatební obřad právě začíná. Oddávajícím je starosta města Skutče, pan Pavel Bezděk. Vážený pane starosto, představuji vám snoubence, kteří se rozhodli spolu uzavřít manželství. Ženich je pan Jiří Kadlec, nevěsta paní Monika Klárová. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili,
že jim nejsou známy žádné překážky, které by jim bránily v uzavření manželství. Prohlásili, že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství a že znají vzájemně svůj zdravotní stav. Dohodli se, že budou užívat společné příjmení Kadlec, Kadlecová. Dovolte mi, abych vám představila také svědky tohoto svatebního obřadu, kterými jsou slečna Helena Peterková a paní Jana Navrátilová. Předávám, prosím, slovo paní Janě Kubáčkové. Milí snoubenci, vážení svatební hosté, dneska je tomu přesně rok, co jedna holka poznala jednoho kluka. A protože oba hned věděli, že ona je tím, s kým chtějí strávit zbytek života, neváhali a podle úsloví do roka a do dne si pro svůj velký den vybrali právě dnešní datum. Protože však bohužel nedodrželi tu část drčení, která mluví o tom do dne, alespoň pro nás malinko upravili a namísto toho si tak všichni můžeme dosadit spojení do dna. K tomu se ale společně dostaneme až za pár hodin. Nyní mi však dovolte, abych vás srdečně přivítala Volmu Leštínka, který bude ode dneška už na pořád němým svědkem dvou ano, která tady za pár chvilek zazní. Letos je tomu přesně 42 let, kdy v tehdejším Gottwaldově, stejné ano, zaznělo z úst Jirky a Jarmelky a shodou okolností také 42 let od chvíle, kdy se poznali Květa a Zdeněk. Oba tyto páry pak měly děti a důvodem, proč se o nich zmiňuji, je fakt, že jsou to právě ty děti, kdo tady teď stojí bok po boku a děkují osudu za to, že je svedl dohromady. A pokud i vám dvěma, Moni a Jirko, osud dopřeje minimálně stejných 42 let manželství a třeba i víc, myslím, že se budete moci považovat za šťastlivce. Proto je mi tady velkou ctí oběma párům vašich rodičů nyní poděkovat. Nejen za to, že vám dali život, ale také za to, že vás oba vedli k tomu, co vás bavilo a dnes třeba i živí. Nevestín tatínek se svojí holčičkou například prodával ovoce a zeleninu, čímž jí dal základy obchodování, a ženichově rodiče mu zase nebránili v pokusech prodat téměř cokoliv, co si trh, rozumějte kamarádi, žádá. Čímž mu dali úplně stejné základy. Není tedy divu, že tím, co je spojuje, je také jejich práce. A je to také i ona, díky čemuž se nyní oba rodičovské páry mohou dmou píchou nad tím, jak vám to oběma ve svadebním sluší. A stejně tak se jednou snad budete dmout píchou i vy, až před oltářem místo vás bude stát jedno z vašich dětí. Ať už půjde o Ondráška či Vojtíška, kteří jsou od prvního setkání jako mončení vlastní, nebo vaši společnou dcerku Natálku, která se k vaší rodince připojí nejspíš na přelomu února a března. Věřte totiž, že to, co vás dva spojí navždy, nejsou prstýnky, které si dnes vyměníte, ale právě ono ještě nenarozené miminko a oba jeho malí bráškové, kteří dnes stojí po vašem boku. Oproti jiným párům máte velkou výhodu. Oba už jste totiž zakusili, jaké to je žít v manželství a oba také dobře víte, že pevné manželství vyžaduje spoustu práce. Četla jsem příběh, ve kterém se židovka po rozvodu obrátí na svého rabína s tím, že s nálepkou rozvedená se cítí jako použité zboží. A když se znovu zasnoubila, hlavou se jí hodně myšlenky na to, co když to ani tentokrát nevyjde. A ten moudrý muž jí odvětil, že právě v tom, že už ví, jak obrátit kormidlo, když se její loďka dostane v bouři na širé moře, je nyní její síla. Vy touto silou vládnete oba. A tak nikdo z nás nepochybuje, že díky tomu bude vaše manželství pevné a spokojené. Mimochodem, je moc dobře, že už jste měli často i otestovat. Konkrétně tím, že už celých 11 dní žijete ve společné domácnosti. Aby však pevné a spokojené vaše manželství opravdu bylo, je nutné sem tam udělat i nějaký ten kompromis. A i když se Jirka dušoval, že on nikdy raději nic neslibuje, myslím, že dnešní obřad je natolik významný, že pro tentokrát udělá výjimku. Že, Jirko? Jirka proto tímto slavnostně přísahá, že se pokusí překonat svoji vrozenou pudovou vlastnost nechávat po použití WC prkínko nahoře a začne je do dneška sklápět, aby se Monča v noci nepropadala do hlubin záchodové mísy zase až tak často. Že se bude snažit pochopit podstatu určení hlavou zeď neprorazíš. A pokusí se tedy ukočírovat svoji tvrdohlavost tak, aby i Monča měla v manželství alespoň jednou za rok možnost nějakého toho kompromisu.
Že po sobě bude od nynějška zavírat jak dveře, tak i dvířka od skříněk, aby mu jeho žena nemusela důrazným a hlasitým boucháním denně připomínat, že jí slíbil, že na to nebude zapomínat. A konečně, že si začne máčet denně ruce v citrónu do té doby, než si definitivně přestane kousat nechty. Protože ruce seriózního obchodníka by neměly vypadat podobně jako ruce havíře, který právě vyfáral z dolu. Prosím, zopakujte nyní nahlas a především, Jirko, tak přísahám. Aby však ani Jiří. Aby však ani Jiřík nepřišel zkrátka, Monča naopak slibuje jemu, že si na té problematice záchodového prkínka nebude ujíždět zase až tolik. Protože co si budeme vykládat, Moni? Řešením toho, když muž nechá prkínko nahoře, je prostě a jednoduše ho sklopit dolů. Celé generace žen už na vlastní kůži prověřili, že jakékoliv rencání kolem tomu stejně většinou nepomůže. A i když ti to Jirka před malou chvíli slíbil, přeci jen, je to jenom chlap. I když pro tebe ten nejlepší na světě. A po chlapech bychom toho neměli chtít zase až tolik. A dále k těm otevřeným skřínkám. Jirka totiž tvrdí, že problém je spíš v tom, že do nich nacpeš všechno, co najdeš. A zkoušej je pak zavřít. Na to, že nich něco najít, že? Takže ode dneška je sice Jirka má za úkol zavírat, ale ty zase nepřeplňovat. Další tvůj slib, Moni, se týká, jak by řekli lékaři, tvé flatulence. Pro ty, kdo ještě nezískali diplom z medicíny, prdění. Dělají to všichni, tak prý můžeš i ty. Bude ti to odpuštěno, protože ten pán na druhém konci gauče tě zkrátka miluje. Měla bys prý také slíbit, že se pokusíš začít uvažovat víc prakticky, abys třeba příště na výledením autem neslíbila pěti kamarádům, když vyjedete jen vy dva. A konečně, prosím, slib také, že zkusíš skrojit svoji nedočkavost ve chvíli, kdy máš potřebu něco říct. Protože pak tvoji kulomatné palby slov tvůj muž myšlenkovi nestíhá. A co je horší, že když už máš pocit, že máš odmluveno, tak jsou další hovory záhadně krátké, což Jirku upřímně děsí. Prosím, zopakuj teď nyní nahlas a především, Moni, tak přísahám. Ještě než předám slovo oddávajícímu, ráda bych tady před všemi zmínila, co jeden na druhé milujete ze všeho nejvíc. Monča řekla o Jirkovi, že to, jak ji kdykoliv dokáže rozesmát, že je ideální parťák pro běžný i neběžný život. A hlavně jeho úžasný vztah k dětem. Jirkovi zas na Moničce učarovala její trpělivost vůči němu samému, její smyslnost, to, jak si vzájemně všichni kápli do noty a v neposlední řadě také, že je to po velmi dlouhé době člověk, u kterého z hlouby duše ví, že mu může věřit na 100%. My všichni vám tady přejeme, ať loďka vašeho společného života vždycky zakotví v tom jediném správném přístavu, u vás doma. A ať stojíte jeden při druhém, nejen když bude slunečno, ale především, když váš vztah sem tam naruší nějaká ta bouře. Nyní nám tedy dovolte přejít k oficiální části svadebního obřadu. Žádám vás, pane starosto, jménem snoubenců, abyste jako představitel veřejné moci přijal jejich souhlas k uzavření manželství tak, jak to předepisuje český právní řád. Vážení snoubenci, vše, co mělo být řečeno, zaznělo. A protože jsem přesvědčen o tom, že rozhodnutí uzavřít spolu manželství jste dobře uvážili, dovolte mi dříve než jako zástupce státu potvrdím váš manželský svazek, abych přistoupil k projevu vaší svobodné vůle tak, jak to předepisuje český právní řád. Pane ženichu, táži se vás, zda míníte dobrovolně vstoupit v manželství s přítomnou nevěstou, paní Monikou Klárovou. Ano. Paní nevěsto, táži se vás, zda míníte dobrovolně vstoupit v manželství s přítomným ženichem, panem Jiřím Kadlecem. Ano. Děkuji, protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Dle vaší vzájemné dohody budete v manželství vy a vaše děti užívat společné příjmení Kadlec, Kadlecová. Prosím, abyste si vzájemně vyměnili prsteny, políbili se a podepsali spolu se svědky zápis o uzavření manželství. Misused, mistakes too long.
zvláštní svatební hosté. Tímto je svatební obřad ukončen. Nyní prosím, můžete gratulovat novou manželům. Hej, pojď sem. Hej, pojď. Potom jo? No, dojím vás, jo, no, akorát děcka tady si to udívají vůbec. Pojď, on si stačí chvíli k těm. Strejdovi? Ano. Jiří, pape, pak to zvládni. Jo, na potřední by to mohlo být. Aha, já jsem musel což vytáct, praxi ale znamená ne, že se musíte oba dva společně chopit toho nože a vykrát jeden kousek, jo? A vztahuje se k tomu taková pověra, jaká to já vám řeknu, až zakrojíte, jo? Pojďte na to. Pojďte zároveň, co řekl. Kytky nejsou jedný, mám pocit. Kytky nejsou prej jedný. Já vám tady dám na odstupování ještě tady. Ano. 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 Ano
Jinak autorka dorcuje tady mezi námi, ale nevím, jestli tady v tom tady. Je vidět? Je vidět. A její noty jsou vyhlášená geniální, takže až si dáme něco z toho rauku, tak až mi zpomíně kusit. Jsme rozpočkání jídlo a pak Kdo z vás dvou je větší romantik? Tak učínáte na začátku. A kdo bude u vás doma držet kasu? Pozor, tady se myslím, že zhodnete. A kdo víc utrácí? To byla na rychlost. Kdo obvykle mívá poslední slovo? Nevyšlo to. Moje oblíbená, kdo z vás dvou má češtější rodinu? No, Moni. No, Jirka viděl hned. Neboj se toho. A to nečí se toho. Já bych poprosila rodiče, děti, aby si zacpali uši, protože přátelé, když jsme u té postele. Kdo nyní nosí erotičnější spodní prádlo? Kdo nosí erotičnější spodní prádlo do postele? Tak a nám je samozřejmě všem jasné, že vaše svarební noc bude druhá společná intimně strávená. Při té první vznikla Natálka, že jo, ta druhá bude dneska, svarební noc. Ale kdyby náhodou přece jenom něco málo mezi vámi, že by vám bylo nějaké ty oběti, polipky a tak, tak kdo to častěji inicioval? Já to tak. Jo, tako! Ty tako! Pojďme dál, kluci. Kdo z vás dvou je ukecanější? To je taky na rychlost, jo? Ukecanější. Kdo je ukecanější? Kdo má hezčí zadek? Já. A kdo je ve společnosti větší bavič? Já jsem Teď v rychlosti něco k vašemu vztahu. Kdo udělal první krok, když jste se potkali? Kdo jako první řekl, miluji tě? To je na hátku. Kdo z vás dvou je mazlivější? Jeden, Moni, kdo je mazlivější? Kdo častěji začíná hát? A kdo se jako první usmužuje? Tak, kdo doma častěji dobrovolně uklízí? Kdo častěji doma vaří? Častěji. Kdo vaří líp? Já tomu nevěřím, já jsem vedla od tebe úplně všechno dokonala. Ale chápu. Takže teď něco málo o vás jako o jednotlivcích. Kdo má lepší modní vkus? To bolí, co? To bolí. Kdo častěji používá nesmyslné výrazivo? A kdo víc nadává v autě? Já, kdo je větší leno?
Tak a před námi jsou poslední dvě otázky jenom. Tak mám tady tu předposlední. Kdo z vás pravděpodobně bude více lobovat za to, aby dnes proběhla svatební noc, jak má být? Myslíš klasickou svatební noc? Klasickou svatební noc. To znamená, že nic se uvěde. Zvedáme. Je to... Já si myslím, že to uslyšíme, nebo neuslyšíme všichni. A už jenom poslední otázka a vás poprosím, abyste jim potleskali, i kdyby se náhodou nezhodli, protože byli vesměs šikovní. A ta poslední otázka, ta zní. Koho v tomhle okamžiku milujete ze všech lidí na celém světě nejčas? No jo, se vidí, už to začalo. Ještě půjdu!